Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa ze Stančáře. A dneska to je druhý díl z Prahy. A minulo tam byla anketa, co chcete za další díl, byl tam nějaký Hradec, Český Těšín. Takže nějak to pak dáme dohromady asi příští týden. Teda ještě, když bych chtěl říct takhle na začátek, že Stančář bude vycházet každou středu. 18.00, jo, říkám to správně, a i všechny ostatní videa budou vycházet v 18.00, jo, takže nějak, jak to máme, neděle k tomu a ještě pátek, nějaký ostatní videa ze železnice. No, však se to pochopil, tak, já to budu koupit toho stolu. No nic, co jsme tady, jo, jak vidíte, tak jsem zase chvilku hrál, nevydržel jsem to. A nevím, co tady máme teď. Jo, tady máme zatracený motorák, který jde až ve 12, skoro v jednu hodinu. No tak, fajn. Který jde až v jednu hodinu a zavázel mi tady kvůli tomuhle osobáku, jo. Což to byl takový prevít. Tak, jinak to tady projedem a hele, no, tak to máme akorát na odjezd. Doufám, že se mi to postaví, jo, přes 1A. My potřebujeme 3A. Fajn. 21, to je ještě trochu čas. Tady to zrovna přijelo a to znamená něco. Jo, takhle jsme něco objížděli. Fajn. To připojíme. Tak to, co jsme aha. Jo, já už to vidím. Teď to má něco. Takže zase odpojit a zbobit to znova. Já jsem blbec. To není možný. To není možné. Fakt, že jo. Není normální. Ach jo. OK. Já jsem byl teda včera dost naštvaný, jo, protože včera bylo pondělí. A to je prostě, já jsem byl fakt úplně naštvaný, protože jsem zkoušel dělat nový grafikon, teda jenom v osobní dopravě, do CDP Přerov B. A já jsem si to večer neuložil, nechal jsem počítač zapnutý, unavený jsem si šel lehnout, jo. A ráno jsem přišel, no, a počítač byl zrestartovaný. Takže já jsem byl krutně naštvaný, protože celý víkend dva práce byla prostě úplně v háji. A já jsem si úplně nadával, protože jsem si to neuložil, že jo. No nic, takže já pak třeba se najde nějaký dobrý člověk, který mi pošle odkaz, jestli někdo víte na nějaký, třeba na nějakou nákladní dopravu, řazení, nebo co tam aspoň tak cca jezdí za vozy, tak určitě mi to napište do komentářů, nebo někam nahoře máte popisky, nebo odkazy na našem kanálu, tam jsou nějaký, no prostě něco, no někam to napište prostě, budu moc rád. Tak, takže, no prostě jsem byl úplně z toho celý, prostě byl jsem fakt naštvaný, no. Prostě, už jsem byl u osobních vlaků, jsem tam jenom měnil ty číslo a no. To je špatný prostě, já jsem si tak nadával, já jsem takový vůl. No nic, no. Tak já nevím, dáme teda hlasování, jako určitě Prahu ještě někdy natočíme, je tady tu uloženo, ale mezi tím bych dal zase něco, a to není pořád jenom Praha, že? No, tady no, to jede kdy 55 a tady na pojede 21, že jo? Jo, tak 21 na Liben. Můžeme stavit celu, jestli se nám to teda postaví. Jo, postavím. Já myslím, že si tím můžeme ještě sunout sem. Tak, 711, to je myslím, že z Děčína, ne? Nebo jestli si to nepletu. Aha, tak ne, tak to je... Jo, to jsou České Budějovice, já jsem tady dobrý. Jo. No prostě jsem zkoušel udělat nový grafikon a už jsem se párkrát toho dal, ale jako vždycky to skončilo tak, že jsem se na něco naštval, že jsem nemohl najít vozy a tak. To jsem ještě neměl zaktualizovaný, jo, jinak jestli nevíte, jak se aktualizuje prostě vozy, iny, ten soubor a i s obrázkama, tak když tak možná točit tutoriál, jo, abyste prostě, no, to je teď hodně složitý to vysvětlovat, tak je to v tom stacku, kde a tak.
A musíte mít kompletní verzi, že jo? Protože nemůžete mít jenom z toho stančáře, ale musíte mít tu kompletní verzi, nebo si ten stack stáhnout zvlášť. Jo, tak koukám, to je Rave 30. Jako už je tady větší pohoda než minule, protože už to jede mý. Oni se vám tady jenom bez ovlivnění, co je. Tak to je fajn. Co nám trčí tady? Jo, to máme zálohu 1 na až 1654, jo. No, tak jo, OK. Ale tak s ní můžu někam odjet, ne? Na 12. třeba. Minule jsme tady odjížděli s nějakýma těma... No, takový ty... No, lůžkový vozy, no. Jo, přesně tak. Jo, tady to bychom mohli objet. No, takže zpátky na 12. No, to jsme si moc nepomohli. Já myslel, že to něco je důležitější, že jsme museli až tady přes 26. A nic, počkejte, jak to bude vypadat takhle. Je, to je holý. To ne, takhle, to je lepší. Tak. Frekvence 0, já ani nevím, co tady je za náhodný vlaky. No, nějaký metra, no ale necháme to být. Je takový pokus. Jinak jestli mluvím ještě hůř než předtím, tak mám gumičky v puse ještě navíc. Takže mám normální rovnátka, drát nad jazykem a gumičky z horních zubů na dolní. Takže úplně bezvadný. Jo, který nadměrně praskají a je nadměrný prostě odbyt gumiček, protože jich mám docela dost, ale na každý 2 dny mám mít dvě, že jo, na každou stranu jednu. No a já mám tak na jeden den dvě. Že prasklo nebo je s ním, že jo. No dobře, to jsou mé rovnátka. Naštěstí teď už to natáčím odpoledne, tak na ruby tričku. Já jsem se to fakt jako smál, jak když jsem to viděl. Je, fakt, já teď kecám a nepřemýšlím, že jo. No. Tak se stává. No. Tady to je do 54, já nevím, kolikrát na to bude. Hele, 24. A tady to je kdy. Yes. A počkat, to je... No, to je SVčko, takže to je paráda. Tak, fajn. To je rail, že je to pěkně seřazený, že to není nějak špatně. A ten Taurus je dobrý. Tak co mám, kde nám jede to jestli tady, tam kde jsou. Co mám, jo, to jsou ty blbý vozy na to, na tu nakládku. Ono to možná mělo zůstat tady, že někde, no. Co, stejně se to nakládá někdy večer, takže. Což ne. Tady máme vektor do Bratislavy. Tak. A jestli byste chtěli úplně nějakou jinou mapu, tak klidně můžem dát, je to úplně jedno. Takže určitě dám hlasování tady nějak, prostě, jestli chcete Hradec nebo Těšín. Jo, příště a pak přes příště zase dáme prostě Prahu a pak dáme tu druhou variantu, jestli se jako domluví. Možná by to šlo. Jo, to už nám bude stát tohle a na 12. že by se to vlažilo? Může se to vlít na 12. to nám stojí, takže vlaže. No, uvidíme se, asi to vlaze. Já mám takový pocit, že tady je kolej bez truhly, ta 40. kolej. Tak právě proto tam nemůžou ty žehly, protože tam zůstaly, samozřejmě by to bylo blbý, že jo, žehla bez truhly, takže. Co to je, 111, jo, to jsou ty už, co mají lepší výkon, že jo. Takže sever 26, jo, mám tady jeden nový strahu. Takže sever 26. Jo, no, jsem se hodil, že mi ta gumička praskla. Jo, tady máte krásně novýho Vectrona. Ale to už jsem snad říkal, že. A BMZ 340. A teď budu koukat furt na ty vozy, protože který jsem třeba nemohl nikde najít, nebo který mě dali zabrat. A taky to tady je, tady to modrý, ty tečky, taky to, co jsem tam měl. Ale správně, měl, už to nemám. A hrozně to štve, je zase další elektron. Fajn. Jo, ty to je nějaký obrat, že to nejede ani na jich. A jede to z Berlína, fajn. Tak nevím, můžete mi napsat, kdo ví, jestli jsou ještě Drážďany ty přepřahy, ale myslím, že to nezrušilo.
Že protože Vectron odrážel, tam ho přepřáhnul za nějakou německou lokomotivu, že? Jich 28. Jich 28. To je tady. To je zde. A to je tady to. Benešov Prahy. Fajn. Že jako je fajn, že na tom, na Želpejč, tam jsou ty řazení. Hele, jelečkovat. Aha, to je asi nějaký hradecký rychlík. No, o čem jsem to mluvil? Já si vzpomenu. Kurně, dohaje. No. To už mám. Dohaje, o čem jsem to mluvil? Jsem v kupé magor dneska. Pro pána, já ne. No, prostě nevím. Když tak můžete do komentářů psát, no, co o čem jsem mluvil, ale já myslím, že to bude tak trochu zbytečný. Helena Libeň. 127. Dáme radši varianční bod, že jo, F2. Protože by se nám náhodou tady nezaseklo tohle. Já, stane se to fajn. Jej, hele, jich první, fajn, to je nějaký pendolino, jasně, jo, tam ty pendolino, myslím, že 502, nebo 501, to jezdí vlastně, sobota a neděle nejezdí pendolino, ale jezdí 151, to, což jsem absolutně nevěděl, 171, co jede, kam to jede, no, že se divím, že jo, Milovice, no jo, tak to je ten normální, že. Vat. Přímám, jo, aha, to LVčko nám jede z pětky. Jo, vidíte, že to prostě pošlo po pátý, protože tady jede vlak, že jo, tady jede vlak a tady to pošlo. No což, to je na ten hradecký, neříkám na ten hradecký, rychlík a zavři se. Já nevím, kam to mám kurně šoupnout prostě, když tady byla do tunelu ještě nějaká jako odbočka, ale to by bylo tak trochu zbytečný. Jestli se teda někdy zbavíme tohohle vlaku, tak možná to přesíbujeme takhle. Jo. A nebo sem, pak tak možná. No, nevím. Jo, zakládá fajn. Co běží? A kde já jsem zapomněl? Ale doufám, že to nebude mít zpoždění. Jako. Je 720, sever 32, já se divím, jo. 32, ta 32. kolej, ta přezní furt něco. Jo, jinak se můžete těšit na nový video pozdravě z Bereckých kosourů, protože u nás ve třídě to takový oblíbený. Takže můžete se na to těšit. Prostě asi nějaký 3-minutový prostě, kde dělají prostě naši oblíbený čtyřvedoucí. Dobrý pozdravy. A teď můžeme přečíslovat tohle, že jo? 2535, ok, 2535 tady. Jo, jinak tady to číslo, že jo, když si dáte číslo 174. Já jsem tady měl Vectrona. A já jsem omylem kliknul na to číslo vedle. Prostě to už měli asi před půl hodinou, jo? Ten vlak, na který jsem kliknul, že jo? Ono to nešlo změnit a mě to strašně štvalo, tak jsem ho smazal a bylo. Se taky naštval, ale ne tak tolik, když se mi to vymluvilo, že šilina. Tak co? 350, to ještě existuje, tady to 151, 151 tady v tom nátěru. Asi možná ne. Co by bylo líbový, když bych udělal vždycky stejný řazení, jako jo, přijíždí sem, tak na to CDP Přerov B, že jo. Že když by vlastně tady EX144, on Perner, že jo? Takže by fakt i tam jela tady to, že jo? Tady s tím nátěrem. To by bylo dobrý, ale hodně složitý. Fajn. Tady se jede. Kam jede tohle? Holešovice, jo, to je nějaký ten. To je dík, ne. Holešovice, já se furt pod ty děčínský rychlíky. Otoč.
Beroun. Jo, tady ráno nějak jezdilo takový to patráky hodně. VS5, tak to tam hodíme na VS5. Ne, cože? A jo, VS5. No teď nám jede tam teda dobačka. No tak si ještě postojí. Okej. Tohle znělo tak, no to je jedno. Fajn. To taky okej, tady jede tohle, tady tohle, 31, VS1. Už mu klidně můžeme postavit, protože jako pohoda, že jo. Pohoda je hora. Nice. Já se to nejmá kolikuska. Fajn. Jo, jako jestli to je v docela blbý kvalitě, tak se nedivte, protože on trochu starší počítač a nemá tak dobrý rozlišení, takže v tom to bude. Ne, že to nějak. No, prostě. No, to je jedno. Každý den mám 12, takže se ptám, že nějaký LVčka. Já nevím, jestli na sever nebo kam, protože. Tak tady pan autor se asi trochu seknul. Jih a jih. Tak mi to pošlem na sever, že jo? A tady to pošlem na jih, ale jako na 12. koleji. 353 a to a táhne zase na jih, že jo, nějaký. A 378. To přijel nějaký tady ten vektor, ne? Tady někde. Ne, tady ten, já to můžu mít rovnou přečíslet. 8834, že jo. 8834, a kde jde ten vektor, prosím vás? Je počká, to jde tady teprve. Aha. Tak to mi je jasný. Aha, tak já teď můžu pojít najít tu F1. Okej. Hu. Hele, ten taky pojede na Holešovice, myslím, že no, na Holešovice. To bylo dobrý, když by autor tady viděl i každý den, že by tady projížděl youtuberský vlak. Co řveš? Co se skryso? Aha. Tě se ptám, že jo. Ale to stihne se postavit, no. Ten nám jede. Leoš? Leo? Nás? Taky. Nás, no, nevím. Ještě tak tady vám vyskočí další anketa, jestli máte radši RegioJet nebo Leo Express. Jestli jste s ním někdy jeli, tak určitě můžete hlasovat tady. A myslím, že už se můžeme blížit trochu ke konci. Já vím, že to vždycky řeknu a pak ještě prostě 10 minut video, že jo. Hele, tady to sever 2. Sever 2. Tak kde je kurně? Aha, no jo, to je špatný, ale. A tady máme ten rajonček. Tady to máme bloklý, že jo, ale oni by se tam ani nedostali, aby jsem pošel to se. Aha, prostě počkej, než tady to jede, no, tak si ho podržíme u vjezdu. A to je nějaký LVčko. Nebo SVčko. No jo, zase. No to není SVčko, ale okej. Teď je pendolino na jich 14, jich. Ne, sever, musíme číst. Tak sever. Sever, že jo, já už nemám mluvit. Fajn, 37. Ups, ale cože? Já jsem si. No, nic, no. Já jsem dneska takový divný. A to já myslím, že jsem vždycky. Počkat, tak my to uděláme takhle. To uděláme varianční port. A co to staví, co my? Cože? Počkat. Takhle. Takhle. To prostě jako problém, co to dáme, že? A proč to nejde? Kudy to nevede? No to je jedno, tak už to postavíme normálně, že? Ale OK, proč to nejde tudy, jako? Jo, já už to vidím, že jo? Tady je prostě druhá jako tohle, jo. Že tady, když by jel, tak tady jenom kříž, jo? On nemůže přejet takhle.
Jasně, už to vidím, tu by tady musel být ještě jeden článek, že jo. Fajn. Já furt se koukám ten motorák, kdy pojede. A zatím vidím, že nám to tady nezavazí ten motorák, tak ho tam zatím necháme stát. Jo, Mnichov. 11:33. To je paráda, je 31. A máte to na PV2. A sem pojede. What? Co to sakra dělám? Fajn. Ať má projede tady ten, že jo, tak pojede tady ten a tak by mohl jet i tady ten. Tady nám přijíždí, to je nějaký Holešovice. Jich 24, jo. Tak na jich 24. Fajn. No nic, tady nám přijíždí to Express, ten bezruční, ale bezruč, co není ten dadí, Berner. Aha, nevím, že jezdí, že? Jich 7, tak jich 7, že jo. Paráda. Tak já myslím, že by tohle pro dnešek mohlo být všechno. Tady prostě někde se vám zobrazí nějaký prostě poslední videa, že jo, nějaký doporučený, co tam prostě nějaký, prostě já to, no, když to nezajímá, se to stopnu. No prostě podívejte se na další naše videa, zapomeňte na like a odběr. A můžete se těšit v pátek na další video. A zase nebudu slibovat, kdy prostě to CDV přerpe, ale no, já se to pak nějak pustím, no. Tak jo, no. Tak, OK, tak nezapomeňte na odběr, like a když tak pište do komentářů to, co jsem říkal, už si stejně nepamatuju, ale OK. Já tam když tak, já zase kopu do toho, no, to je jedno. Čau.